Takže dobrý den, dámy a pánové. Zdravím vás u dalšího videa. A tentokrát je to Yasuo. Je to čemp, kterého jsem se jak vyšel, tak se mi strašně líbil. Už jsem ho hrával potom i ve free rotaci. Strašně jsem se ho prostě učil a díval jsem se na strašně moc let's playů. Píčel vyhrála. Z. Report katapos. Hitra. I report Liblank. Tak, Liblank má skina, tak Liblank bude reportnutá. Hasagy. Virtue is no more than a luxury. Minions have spawned. Ten skin je teda brutální, ale mně se nelíbí ten plášť na té Liblank, takže... This is a special request. We don't want you to smoke genetically modified ganja. We want you to smoke the real thing. We want you to smoke the natural herb. Some call it marijuana, some call it sensimilia, some call it lamb's bread, and some people call it ganja. This is a special question.